Minecraft, ale když dáš odběr, dostanu 10 000 srdíček, když like, se spawne nějaký easy mob, a když komentář, spawne se těžký mob. Mimochodem, mým jediným úkolem je se zabít, tam je golem, takže vlastně bude úplně easy zemřít, takže paráda. O ne, sakra, někdo dal odběr. Oh, creeper, ok, děkuji moc za like. O, další like, paráda. A kde je ten iron golem? Pojď, bouchni. O, iron golem, pojď. Tak pojď, ne, sakra, už se mi to vás dojílovalo, tak pojď do mě, kámo, pojď. Dámy a pánové, potřeba, aby někdo z vás napsal komentář, tak hele, like další, pojď. A co ten komentář, hele, za chvilku budu mrtvej, potřebuji ten komentář, yes, Warden, musím zemřít, kámo, pojď, zabij mě, yes.